Poďme všetky zdravím ľudí, ak vidíte sa v mieste. Tak vám budu, aby som chtěl určitě každému poděkovat, díky, že mi tak podporujete lidi. Teďka jsem tady na ulici a když vidím někoho, potřebuje jako pomoc, nebo se ptá peníze, nebo co já vím prostě, tak mu prostě půjde co koupit a pomůžu mu nějak. A to jenom proto, že vy mi taky pomáháte a pomůžete taky teďka někomu, co je na ulici a co nemá nic. Takže čekuji tady to lidi, jdeme na to, jinovat sám, jdeme. I'm back, bitches. No, jak vidíte, jsme správně. A proč? Protože můj brácha rád chodí kupovat věci, nakupuje rád. Takže takhle to nějak vypadá. A pokračujeme od videu. Co tady děláš? Co tady děláš, Filipe? Koukám se na trička. A co si chceš koupit? Levi stričku, Kerol Pesta. Ty vole, se zabijá kluk, já nosím trička v Primarku, on kupuje ty trička z Levisu. Ne, srandu. Taky mám Levi tričko na Kerol. Ještě kuj to. Pěkně to kupuje lidem vlastně, jo. Pojď sem, Filipe, řekni něco lidem. Ne, pojď sem. Věděli mora osudu, gáže, koukaj. Řekni něco jenom lidem. Ale co chcete? No já nevím, řekni něco. Lidi, sledujte ho a dejte mu odběr, dejte mu lajky, dejte mu komenty, protože dělá fakt dobrý věci a hodně se snaží. A co si o tom myslíš? Počkej, jako tvůj brácha takové věci dělá, že na YouTube a takhle dělá videa. A co si o mě tak myslíš? Tak myslím si o tom, že prostě není to lehký dělat takové věci, jo? A určitě to děláš dobře. Díky, Filipe, máš to u mě. Pokračujeme dál, lidi, čekujte mě jenom WhatsApp, kde jsme. Takže lidi, tady to jsem vám ještě jenom chtěl říct, že tyhle kauty jsem si nikdy nekoupil. A mohli by mi je jít i zdarma, já bych se mě nikdy neoblíkl. Co je díkem, čau ale. Čau čudos. Skláně, kolik stojí. Skláně, kolik stojí, jo? Tak to by jsem kde koupil tady ty kauty. €120, brácho, zbláznil jsi se. To bych mi nekoupil, to blázni. Chtěl jsem ještě jenom říct, že dneska jsem měl v plánu jít plavat, ale nevyšlo mi to. Brácha se mě furt ptal, jestli nepůjdu si do města. Tak jsem řekl, že jo, že půjdu teda si do města. No a tak tady koukám na pár drámů, se jdem kouknout ještě. No a když tak uvidím někoho, kdo potřebuje pomoct, tak budu pomoct. Takže mi čekujte dál lidi, nezapomeňte určitě hlavně sdílit tohle video, lajknout určitě a prostě přijít trošku, jakoby, jak vám říct, vzorem tím jiným lidem, aby taky pomáhali lidem, když někomu teďka jako tady uvidím, tak taky můžu pomoct. Takže prostě chci říct, když to dělám, já dokážu to i vy lidi, není to těžký, jenom třeba trošku mít to, jak vám říct, sobě trošku to mít, no, že chce pomáhat s lidem. Takže tak to video snad lidi, že uvidíte. Prostě pomáhat. To mi platí. Tak děkujte mě. Jo, zdravím lidi. Jak vy teďka tady vidíte, takže včera jsem byl s bráchou v městě. Hledal jsem nějaký lidi, který by jsem jim chtěl dát pomoct a najednou hádejte co, nebyl tam nikdo, asi každý se měl dobře. No ale tak dneska, hele, jdu plavat, mám tašku a potom jdu cvičit a zrovna jsem tady viděl pár lidí, co tady sedí a nevím, co tam francouzsky psal na tabule a přišlo mi do hlavy, že by se jim mohl pomoct. Dneska je taky hezký den. Takže prostě chci říct, tak není až tak hezký den, no, protože ona bude pršet, ale zjedu na to, ale prostě myslím, že zlepším si ten den, když někomu dneska pomůžu. Co vám můžete ještě říct, čekujte mě, jdeme na to. Jdeme objednat tím lidem jídlo. Už vidíte, jak se tady čeká, jak se mi to chci, já řeknu, co chci. Exemplář, tři,
chili hamburger. Three hamburgers? Yeah, three hamburgers, for 3 Je to hned za to si objednat, takže to jsou kávu. A jenom ty? Já dávám má jen. A chci ještě říct jenom to, ten... Ketchup? Ketchup, ale jen ketchup, já. A chci prostě ještě říct, nevím, co chtějí ty lidi, ale tak nezeptal jsem se, ale prostě jim dám jenom ketchup. Co chci... Já dám ten zak, asi. A to ti prostě ještě říct, že nevydělám nic přes YouTube, ještě nedostávám žádný peníze, nic. Teď to všechno, co platím, je z mý kapsy. Takže, abyste si mysleli, jo, on vydělává přes YouTube, proto takové věci dělá. Ne, není to pravda. Ještě nic nevydělávám, protože ještě toho mám tolik, kolik potřebuju. Všechno, co teďka dělám, všechno, co toho platím ve vlastní kapsy. A jak moc víte sami, pracuji. Takže mám na to peníze. Co mám odzud za chvilku lidi, jak tam už půjdeme. Počkáme ještě chvilku. Na kerevancu, čau, ale jej, dneska jdu po vás, lepší by to jde. Někdy musíte pomáhat, někdy to je fakt hluchý. Já rád nedávám peníze, proč? Protože většinou si potom za to koupí chlas a blbosti, a čím koupí jídlo a je to. Tady to je podle mě lepší. Ja. To dalej nie dostałem. Dziękuję. Także idziemy za tymi lidma, którzy tam są jej, aby żeby mogli dać coś jedno. Czekujcie mieli jedno, a tam lidma, co to było. Jak vidíte lidi, jsem na cestě za mým bráchou. Čeká mě správně ten u nádraží, ale ze zadu. Zadu, tady mám týla, co jim koupil. Byli tam dva lidi, jak jsem koupil dva a půl. Jdeme na to lidi. A to bych rádi chtěl říct ještě, najdete tu video, lajkujte, přidejte to lidi. Možná, že když tady někdo uvidí, že to taky bude chtěl udělat nebo vyzkoušet. Já prostě chci říct jenom lidi, pomáhajte lidem, někdy to dá dobrý pocit a lidi vám to zlepší náladu. Takže lidi, co chci ještě říct, čekujte, my jdeme na to. Nezapomeňte lajknout. Ne, čau. Zatím se uvidíme. Takže a jsme tu. Máme jeden hnusný problém. Tady stojí ty dva chlapy. Tady správně oni seděli. Tady na tom rohu seděli ty dva lidi, co chtěli peníze nebo něco chtěli, nevím. A ani ne 5 minut, ani ne 10 minut. Jsem byl jenom koupit jídlo a přišel zpátky, tady najdou nejsou. To je nahovno a nevím proč. Tak muselo být. Nevím, jestli je náhodou někdo nevyhnal pryč. Ale je to nahovno, chtěl jsem jim něco dát, ale no tady nikdo tady najdou není. A tady přímo přesně byli, tady na tady tom rohu byli, tady seděli. Takže... Zkouším čekat teďka na mýho bráchu, já jsem s mým bráchovi, protože on mě měl kamerovat ze předu, aby se mohl dělat za nima, takže tady jsem na něho tady čekám. Jedno chvilku tady má být. Tady přesně teďka kde je, ale jedno chvilku tady má být, no a když to nedám jim, ale je to prostě vrahono, že prostě to bude potom studený, no. Ale když to nedám teda jim, tak to dám někomu jinému. Ale nejme si brácha bude chtít se mnou, aby to mohl nakamerovat. A jo, už to tam vidím, tam je můj brácha. Děkujte to. Nejme si to pevně na kameře, protože nemám až tak moc dobrou kameru. Mám až tak dobrou kameru, to vidět. Ale dálku tady je. Já jsem od zdálku lidi, čekujte mě. Je to prostě ráno, budu muset někoho nejiného najít. Zrovna dorazil můj brácha. Mám jeden problém lidi. A můj brácha ještě ani o tom nevím. Koupil jsem ty dva hamburgery a tady přímo na tom rohu seděli. Ty už jsem zpátky, už tam najednou nejsou. Přemýšlel jsem, že půjdeme odtamtud. Tam dopředu, tam jsou vepředu, jsou taky bezdomovci. Jo, ne? Jsem zpět dopředu, no. Takže lidi, čekujte nás. Tady je můj brácha. Co budeš dělat, Filipe, ty kam jdeš?
A proč jdeš ven? Musím. A to jdeš koupit? Musím koupit skoro na mobil. Ty jsi zabiják, kluk. No dobře. Uďme se okolo lidí, jenom a sám rýt, man. I see you in the time, man. Tam je jeden čau kameru, vidí jak hledá koší jídlo, protože nemá co jíst. Vidíte to lidi? Hledá jídlo, pojď jen kameru. Ještě jeden hamburger tady mám a jdeme někoho najít, aby se mohl tady ještě jednou můj fungu. Pojď, pojďte za mnou. Tak se vám máme jednoho čáva. Jdu teďka k němu a jdu mu dát jídlo. Nevím, jak tam je zareaguje, nebo jak se říká sakra. Ale jdeme prostě na to jinou odsáv rýz. Mám tady ještě hambač a jdeme mu ho dát. Tady tam jsem chtěl jenom říct lidi, pomáhejte lidem, je to hezky, že někomu můžete pomoct. Snad, že budete to chtít sdílit, aby to viděli co nejvíc lidi, aby to taky třeba měli v plánu, aby prostě to video taky mohlo nějak motivovat, nebo já nevím, prostě něco. A je prostě viděli, že taky můžu něco pro ty lidi udělat. Tady tam jsem chtěl říct jako věc, jak challenge, že někomu takhle pomůžete, pošlete mi video a já vás dám na moji stránku. A je prostě chci říct, to, co všechno udělá, pořekne starým lidem a kamerujeme to a pošle mi to, já vás dám na moji stránku. Takže lidi, chci prostě jenom říct, někdy je hezký pomáhat, někdy je hezký dávat, než někomu něco brát. Takže bychom měli těm prostě jenom říct, musíme si každý vážit, koho tady prostě vedle sebe máme, i když ho neznáme. Takže prostě chci jenom říct, že takým čaute, mějte se a máte tomu věc, co mě ještě čeká. To je prostě všechno, co chci říct. You know what time it is, man. Show some love, man. Show some love. Das Vitanias. Pa, pa.